Dobré ráno. Dáš Dudu? Malá. Malá. Tak malá. Chceš ještě springat? Ty jdeš ještě springat, springat. Co? Ty jdeš ještě springat, springat. Springat, springat, springat. Springat, springat, springat. No tak ještě není probraná. Nespadni, prosím tě, se postala. Pinkat, pinkat, pinkat. Ty nespadneš. My jsme se právě nachystali teda na snídani a bohužel dnešní vlog nezačíná úplně nejlépe, ale já jsem před chvilkou právě sdílela na Instagram, že můžete přispět Hodonínsku a Břeclavsku, co jsou vesnice vlastně vyhlazené díky tornádu. My jsme taky s Adošem teda přispěli, poslali jsme 1000 a podle mě prostě každá koruna se počítá. Přece jen je 10 milionů obyvatel a kdyby každý poslal jako jenom 1 korunu, tak hned je 10 milionů. Takže pokud můžete a máte finanční možnosti, tak budu moc ráda. Já vám to dám dolů do popisku videa. Jsou přímo i SMSky, anebo můžete poslat na číslo účtu teda. Já vám to tam dám, no a musím říct, že mi z toho hrozně úzko. Fakt jako jsem z toho úplně takové jako, no prostě. Je to hrozný hlavně i v tom, že to bylo prostě 20 km od nás a hrozný, no. No, snad už bude dobře, my jdeme teda posnídat a čeká nás tady dneska poslední den, což se mi taky jako moc nelíbí, co si budeme povídat, takže dneska strávíme celý den u moře asi, bohužel výlet neklapl, protože ještě nejsou vyplněné ty kapacity a dneska ta loď nejede, takže prostě hold, s dětma je to nejlepší stejně takhle, jste se mi i ptali, jestli jako nechodíme někam na výlety a podobně, tak se Šimonkem by se to prostě nedalo, jeho to nezajímá, že jo, takže na to si bude muset ještě pár let počkat, ale nám to nevadí, protože jsme aspoň vypli. No já tady nebudu vykládat hodinu a jdeme jíst. Máš zase jogurtek? Je dobrý, že? Šimonek šunka. Ale já jsem si zkusila vzít takovou paštiku. Co zdraváka bude? To nebude od Bohuše. No to ne. My si tady právě dělali fotečky. A ještě si skočíme na nejlepší kafe a Natálka na zmrzlinku, že? Na jahodovou, tak vem kolečka, prosím tě. Tam jsi nechala kolečka. No, ale vezme slunečník. A Šimonek vypadá, že za chvilku usne a to je 9:30 jako. A tohle mi bude fakt chybět. A dnes to vypadá, že si užijem i vlny. Se bude blbě plavat, ale jde na to zmrzlina? Miluji jogurt. Šumorek má kornoutek a trošku jahůdkové teda od Natálky. Máš jahůdku? Je dobrá? No já mám ale šikovnou a silnou holčičku. Ty tak neseš ten deštník? Ano. Slunečník teda? Ano. Ano. Sankobar. To jsou vlny. Je teda 10:45 a já jsem právě uspala Šimonka. Usnul asi během 5 minut. Úplně vyřízený a já myslím, že asi on se těší úplně nejvíc na to, až budeme doma, až bude mít svoji postýlku a takový ten svůj režim. Protože je pravda, že pro něho je to asi úplně nejnáročnější, skrz to, že je zvyklý fakt jako spinkat dlouho a brzo, že jo. Tady chodí až kolem té druhé hodiny, takže už poslední 2 dny to zalomilo jako dřív a dřív, no. Dneska se plavat teda opravdu nedá, jsou fakt velké vlny, jako zkusila jsem to, mám odplaváno teda 19 minut, plus minus, ale jako katastrofa, no. Ano, lásko, poslouchám tě. Co tam je? Lehátko má stejný jak my, že jo, to ty Marti půjčené. A odpoledne teda nevím, no, jako, jestli půjdeme k bazénu, protože tohle je ani dětějším, já se toho hrozně bojí, jak to čáchá o ty kameně, takže... Půjdu do bazénu odpoledne. No na hotel.
A zítra už domů, že? Taky tam máš, bobínko, nech si to, mrzím tě. No, stačí, ne? Mě připomínáš to, jak kdybys byl ten robot, jako má jenom půlku ksichtu robotickou. Kyborg. No, ano. Tam to nedáš, tam má táta blbě. Je taký velký, jo. Velký a stačí, ne? To máš teď. Ty tak mažeš tátu na ty, přes ty chlupy. Jsi, jenom to mohý to chybí. To mi plýtva zase celý ten. A druhou. Tady už stačí, jo? Zamávej. Mámo, zamávej. Zamávej. Jsem dorazila na pokoj sama a došel s dětmi ještě na chvilku do bazénu, protože Šimonek se hrozně bojí těch vln. Takže šli do bazénu a je 12:30, takže za půl hodinky nebo za 10:30 bude mít obídek, takže šli fakt třeba jenom na 20 minutek. A já jsem tady dovezla hlavně věci z pláže, takže to teďka půjdu rozvěsit, samozřejmě všechno mokré a tak. A půjdeme na oběd a odpoledne asi bazén. Chtěli bychom probnout třeba nějakou loďku, jenom jako výlet tady jenom po pobřeží, prostě jenom chviličku, ale uvidíme, no, jak to všechno dopadne. Pomalu, pomalu. Aj tobě, aj tobě. Natálka ještě zmrzlinku a dneska normálně jablíčko se skořicí, ale nějaké teple, vypadá to jako zajímavé. Ovoce se s vámi nebude. Co? To dobré? Strudel. Takový zdravější strudel. Ono už je 16:45 a my se teda stávali o 16:45, spali jsme hodinku a půl a já jsem měla hrozný problém dneska s noťasem a s Wi-Fi, potom se mi vypl, protože noťas má vlastně 8 let a ještě nikdy byla měněná baterka, takže nevydrží samozřejmě, takže se mi vypl, potom jako blbla Wi-Fi, no jako hrozný, dneska jsem přidávala video půl hodiny, jako katastrofa. No a my se jdeme obléct a kam půjdeme? Do bazénu prý. Užijem si poslední den v Chorvatsku u bazénu. A zítra půjdem dom. A zítra půjdem dom, no. Už se těšíš domů? Za slepičkama, ne. Za tetou Terry, za Kubíčkem, za tetou Marťou. Ne, ty bys tady chtěla zůstat. Jo, tak zase někdy pojedem k moři, jo? Jo. Jo, jo. Lopatku jste ztratili. Kde je lopatka? Ježí mi lopatka. Kde je lopatka? Kopi. Tam je důle. Tam je kopi. To jsi plaváček. Já si jasný, že budu skákat.
My právě ještě teda razíme na kafe, protože je to dneska poslední den a zítra ráno už pojedem. Že děti, tak půjdeme s Adošem na to nejlepší kafe, co tady mají. Tady je bazén, no. Dneska je dobrota, že na ty. Červená omáčka, těstovinky, maso. A vypadá dobře i dezert. Natálka miluje mandarinky, takže až s papá. No a já klasicky už sama zase. Tak my šli ještě naposledy do baru. Já si dám poslední piña koladu. Natálko, Natálko! Naposledy si užijeme tady tenhle krásný výhled. A zítra domů. Co? Ano, půjdeme tam. Kam půjdeme? Půjdeme se podívat na suvenýry. Něco koupit. Aha. Šiu, děj bác. Ježiši. Tak, my už jdeme na pokoj, Natálka už je samozřejmě naštvaná zase. Já jsem teda něco pokoupila, ale já vám to ještě ukážu zítra, protože vím, že se na to koukají holky, kterým něco vlastně vezu. Já už se s váma teda rozloučím, mějte se hezky a zítra se na vás budu těšit naposledy, protože vlastně zítra už odjíždíme domů, tak nějak zdokumentuji i cestu teda, musím zítra zabalit a tak, tak doufám, že bude třeba nějaký aspoň krátký video. Takže se mějte hezky, ahoj.